Já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude taková challenge, kterou jsem viděla sice u někoho jiného, ale no co. A tam sice se nechávala youtuberka malovat svojí dcerou a my uděláme to samý, takže tady Eliška si už vybrala nějaký ty produkty, se kterýma mě bude líčit. Takže já vám nejdřív ukážu ty produkty rychle. Udělám to jenom v rychlosti, nebudu dělat žádný prostředí na tohle sto. Takže. Máme tady Rimmel Instafix Matte. Tady ten matnej, jak se to jmenuje, pudr. Potom tady máme žasenku Miss Sporty Can't Stop the Volume, která je moje hodně oblíbená. Sorry, ono se to zkrátka hodná. Hol to leskne a padá. Padej mi to. Jako utíká. Utíká to, no. Další tady máme Catrice All Matte, který je prostě takový skvělý a matný. Potom tady je tváženka od Maybelline, která má název Cosmopolitan. A ta je taková hodně růžová, hodně sítá. No, wow, no. Dále pak je tady Revalde Look Young, tady ten rozjasňovač, který je takový dost tmavej a já ho používám spíš jako lesklý bronzer nebo topr přes tváře. Poté tady máme tušku na obočí Revalde Look Young, která je taková dost hnědá a teplá. Od Essence tady ten Make Me Brow, který je dost studený na to, jako, jaký mám já vlastně teďko. Tenku si samozřejmě tady malá vybrala hodně tmavou a to je Astor Matte Royal Diva. Ne, je to takový máslíčko matný a takhle fialový úplně. A jako korektor tady máme Essence Stay All Day korektor, tady ten světlej, který furt zkouším a furt se s ním neukážu nějak zžít. A jakožto paletky a stíny v nich, jejich umístění nechám na ní, ale stíny si vybrala tady z Freedom paletky, tady z té velice barevný Reboost, se kterou jsem měla líčení. Já jsem měla líčení s tady tou růžovou fialovou částí. A malá si tady vybrala tuhle ten modrej stín. Tady ten modrej. Tak ten si vybrala. Potom z další paletky, tady z pana Perníčka, si vybrala stín, který se jmenuje Snow Pink. Což je, jsou tady ty slisované třpitky, které jsou takový bronzovo-červený. Zvláštní kombinace barev. A pak si ještě vybrala tady samozřejmě z paní Perníčkový, jak ráda říká, viď? Tak si vybrala tady ten nejpodivnější stín, který tam je, který se nehodí k žádným jiným stínům, a to sice tady tu fialovou rohu. A to je hezký. Ano, je hezká, ale jako nevím, jestli se ti tomu bude hodit. No. Každopádně, čeho jsem si všimla, tak je to, že nám tady chybí primer na oči. I když já popravdě řečeno nechci, aby to nic to na mě drželo. Ale chci, aby malá měla jakoby stejný základ ve všem, v čem mám základ já, když se líčím, takže jsem nakrémovaná a tudu. Takže teď si vyjmu ještě primer. Ten malý nesvěžím, protože nechci mít hold vybodlý oči. Takže já si tady beru Too Faced 24 hodin. A nemám bohužel, mám jenom hledík kamery, takže nemám zrcadlo. Abych radši neviděla to, co malá vyvede. Máš zrcadlo. Mám zrcadlo, ale na stole, no. Ty si teďkon tady vemeš malý štěteček. Mám ti nějaký. Tady. Který? Ne, ten. Tady ten. Ten je jakoby takhle na víčko, jo? Takhle. Jo? A s tím budeš... Tak ještě dám tady. Tady. Teďka si vyber... Čekejte, já. Tak, ty si stoupni, protože mě budeš malovat. Tak, já se šouknu trošku.
To šoupneme blíž ke mně, ať je mě vidět. Tak. Tak. Takže, ty jsi vybrala jednu z těch tří barviček, co jsi chtěla. Takže máš tady tu. Máš tady tu fialovou, pana perníčka a tu modrou. Jo? Tak. Kam co dáš? Teda. No, počkej, takhle. Jo? No a tu fialovou chceš nejdřív, jo? Tak a tu chceš dávat jako sem, nebo chceš jí dávat takhle sem? A nebo třeba sem, kam? Sem. Přes celý takhle oko, jo? Dobře, tak na to je tenhle ten štětec. Tak si vem tady tu fialovou. Trošku naber. Neškráb, nemusíš tolik škrábat, stačí jemně. Dobrý, na jednu stranu, no. Oklepej, protože si toho tam dala úplně. Oklepej. No takhle do toho ťukej. Vidíš, jak to z toho padá, ježiši. No, tak a teďko můžeš. A jemně, ať mě to nebolí. No, když tak si zase namoč. Stačí jenom trošičku. Nemusíš s obou stran, to nejsou vodovky. Stačí jenom trošičku. No, mluví celý fialový kalouty. Patrně, hezky to drž ten štětec, ať mě nepíchneš do oka. Musíš opatrně. Trošičku jenom, no. Toho na tom oku ještě nemám dostatek? Ne, jo. Já tam nevidím, jo, takže jako... Tak dělej malinký tahy, takhle, zkoukej jenom. Vidíš? Já jsem ti i namalovala tady. No, to už je na tobě, já to nechci radši vidět. Ještě mám druhý oko, si představ. Já tam vůbec si nechci vidět. No. Je to luta. Je to luta. Nemusíš do toho tak drápat. Tam máš spoustu barvy. Dobrý už? Ha? Mm-hmm. Takže další barvu chceš asi, viď? Čo? Úplně to bude. Dobrý toho, paní perníčka. Pana perníčka, jo? Jo, paní. Tak, jednu barvu máme za sebou. Teďka máme pana perníčka. Ti dám nějaký štětec, ne? Tak, a z pana perníčka si vybrala tenhle ten s tím, takže opatrně naber. Nemusíš do toho tak rýpat, no? Nemusíš do toho tak si rýpat, jsem ti řekla. No, a opatrně. Když tak, když budeš spokojená, tak mám i druhý oko. Opatrně, nepíchej. Trota. Eli! Au, nepíchej. Au, nepíchej. Dobrý? Mhm. Jo? Musím to tady trošku opravit, to se tady úplně vyškrábá z toho ty třpitky.
se budu muset umýt. Tak. No nic. No a poslední stín máme tady ten modrej. Tak a s tím bych ti navrhovala, aby si udělala tady to takhle cyklo. Tady vidíš ten důlek, jo? Tak do té modré, do modré, tady tu jsi vybrala. Stačí jenom jemně, nemusíš na to vřít. Oklepat. No takhle do toho. Tak. Jo, a opatrně. Už to máš. Jo, dobře. Vypadáš jako buba. Super, děkuju, no. To jsi se mnou udělala ty. Tak, tady to dáme květčůž. Tohle to je tuška na obočí. To je tuštička. S tou se kreslí obočí, aby byly takový hezký výrazný, víš? Tady obočí mi s tím nakreslíš, jo? A nedři moc, jo? No? Kreslí to hezky, jo? Udělali obočí, ne? Teď mám i obočí. Dobrý. Tady je to taky dobrý, jo? Mhm. Jo? Tak jo. Já nevím, jako, jak to vypadá, víš? Jestli jsi s tím spokojená, tak fajn. Tak, a tady to máš gel na obočí, podívej. Ježišmarja, všude třpitky. No. To máš takhle, vemeš tady ten kartáček, tam máš takovou vodičku a tím to takhle pročesáváš, víš, a vyplňuješ, aby to bylo hezky vidět, víš? No, opatrně. Ne takhle. Takhle úplně. Ne takhle. Hm? Takhle musíš pohutočit. No, jsi pravák, ne, Eli? No, vem si to, jak chceš, jo, ale aby ti to nevypadlo. Tak nakonec levou. A opatrně, opatrně. Na obočí! Kde mám obočí? Tady mám obočí. Jsi mi ho kreslila, to je na obočí. No. To je na obočí, víš? Hm. Já se na to nabrat. Okay. Hm. Obočí. Kde mám obočí? To jsou oči. Dobrý. Jo, už dobrý. Hm. Jo. Tak. Dále, na co tady hrabu? A to musíš opatrně. Žasenka, jo? To je na žasy. To se takhle zveme. Takhle žasy se s tím dělají. Ale musíš opatrně. A nesmíš mě... Teď jsem ti to namočila, co děláš? Koukej. Mě to celý opatlala. No. Musíš opatrně, ať mě nebodneš do očička. Hodně opatrně, ale... Vývoko. Opatrně, opatrně. Opatrně. Úplně voda. Dobrý. Jo, už dobrý, fajn. No, jsem ráda, že se nepřišlo v oko. Tak, potom ty pudrové věci máme potom. Tady máme make-up. Ten se dává takhle na obličej, ale nesmíš na oči, jinak si to rozmažeš a nesmíš na obočí, jo? Takhle všude, všude na obličej se to dává. A na tom použijem tady ten štětec. No, takže takhle si tady namočíš, koukej, mi to ukážu, takhle si namočíš. A potom mi to takhle všude hezky rozmažeš po celém obličeji, jo? Ja. No. Všude i na nos, tváře, no pořádně, ne do očí, opatrně. Na oči už si tam dávala přece věci. Když máš toho málo, tak si zase namoč. Tady, na ruce. Otoč si ten štětec, no, tak. Všude i nos, pozor, oči. Na oči pozor. Tam budeme dávat něco jiného, víš, pod oči. Mm-hmm. A čo? Tady na oči. Tam se dává korektor, víš? Mm-hmm. To
To je tamhle ta tubička má. Tady tu se dá všude. I na bradu mi to dej, na nos, na čelo. Musíš to hezky rozetřít všude. Víš? Teď si opatrně na oči, nesmíš do oka. Jenom na tom, na obličeji, víš? Ty se z toho strašně bojíš, koukej. Neboj se toho, koukej, no. Pořádně takhle, víš, tady i na nos, všude, takhle na hradu, tady pod nosem, na čelo jsi mi to neudělala vůbec zatím. Já ti tady dám další. No. A pozor na ty oči, Eli. A pozor. Tak řekni, já si ti nastavím třeba nějak. Takhle? Mm. Už teďko vidím, že to vypadá jako něco z festiáku. Dělo tě. Ale nějak tam noho do pusy neposím. A na pusu to kino, to budeme dávat rtěnku. Patně. Ještě to čelo jsi mi vůbec nedělala, jako zatím dvě tuny make-upu, tyjo, už jsem tady dala aspoň 5, 6 možná víc těch. Na čele nemám nic, no, ty to tam rozmaš. Tak řekni poutoč hlavu tam nebo tam. Tak nevím, kde to děláš. Dobrý. Už dobrý, jo? Už nikde to nechceš opravit, jo? Ne. Ok. Tak teďkom si dáme ten štětec, no. A tady máme korektor. Tak, korektor se nanáší pod oči. Takže mi ho dej takhle pod oči, s tady tou tubičkou, opatrně. Tak. No. Tak. A to tady tím štětečkem to hezky rozmáš pod celým okem. A opatrně, ať mě nebodneš do očička, jo? Opatrně. Víš, tím zamazáváš ty ošklivý kruhy, co mám mamo pod očima, víš? Hm. Tím ji děláš hezčí, no. Opatrně. Jenom pod očima. A ještě, jestli někde mi nekouká beďar. Tady mám beďar. Víš ho tam ten červený? Nebo to zakrýl už make-up asi, viď? No, děkuju, no, dobrý asi. Dobrý, ne? Jo. Tak. Teď nás čeká ještě pudr. Takže tohle to všechno musí zapudrovat, aby to vydrželo na mámě. Takže si vemeš tohle. A tady takhle se hezky pokoupí. Namočím štětec. O, tohle to všechno zapudruju. Celý obličej mi zapuduj, ale ne oči, jasný? Oči ne. Celý obličej. Zase si namoč. Zastám to. Do lokta, proč mě musíš lokta pochodit? To lokta. Ještě si zase namoč. Na tom čele cítím, jak to mám úplně mokrý. Čelo. Kde mám čelo? Musím ti podržet vlasy. Dobrý. Jo, dobrý. Toho ti dáme.
Tohle ti dám na ten rozesňováč a tohle ti dám na tu tvářenku. Tak, tady máme tvářenku. Tvářenka se dává na tvářeň, ty takhle namočíš a dáš takhle hezky na tváře. Tak, je? Bez červený tváře. No. Patrně, ne do očí, na tváře, nemám tváře. Ne do očí, na tváře, líp. Dobrý už nebo ne? Ne? Dobrý. Dobrá, tak to máme dobrý. Jde teď pryč. Tam můžu se vyčistit. Tak, tady to je rozjasňováč. Rozjasňovač ten, aby jsem se hezky leskla, tak se dává tady takhle na ten vršek. Víš, na ty vršky tady ty, co takhle zkouká ta kost tady. Leskne se to? Mhm. Jo. To spokojená, nebo chceš přidat? Přidat. Přidat. Tak. Tak to máme stejný, přidat, přidat, dám tam toho hodně, víš. A opatrně, kam to dáváš? Dobrý. Dobré, ok. Tak, a tady toto je na pusu. Jak? Na pusu. Jak to zase držíš? Budeš hezky. Ale vem si to radši do té pravý, jo? Já to nechci mít všude. Jenom na pusu. Má to už jít pusu, nebo ne? Jo. A? Na zuby ne, prosím, na pusu. Tak. Vypadáš jak clown. Děkuji. Tak, teď já se kouknu na ten výsledek. Protože jako všude tady mám make-up, všude jsou třpitky, jo. Jako, takže to bude hustý. To asi vyskočím z toho. No, já jsem cítila, jak by si mě ta škrabala po zubu hrtinkou. No, tak... Hele, ale na druhou stranu, jako... ta kombinace barev je svým způsobem zajímavá, protože jako mě by nikdy jako nenapadlo. Vypadá hezky. Vypadá hezky, no. Fialovou dát dohromady s modrou, to by mě jako nikdy nenapadlo. A přesto nám dát jakoby bronzovo-růžové třpitky. A bronzovo takové vranče. A to jsme ještě neměli. Kotartinka, to je jako luxusní. To jsme ještě neměli. Všechno jsme tam dali, všechno, co jsi vybrala. No, máme tam všechno. Tvařenku, tu mi nanesla místo sem, tak mi nanesla sem přímo. Že jako, já mám trošku jako, dám blížší pohled na to. Hele, počkej, ukážeš babiče. Jo. Takže, jako Žasenka, jako nanesla to přímo do těch dílek, jako jak koukám. Což, jsem ráda, že trefila aspoň nějaký ty třpitky mám všude. Jako, a jo, jsou to jako hodně vytažený kouzlovky, které jsou vytažený, tady koukám, až někam tyho na tvář. A jí zase ne. No, zajímavý, ne? Tak já osobně myslím, že moje celulínka bude potřebovat ještě dost velkou praxi. Dost velký trénink. Hodně toho dělá to, že ono vlastně neumí ještě držet ani tušku, vlastně ten... I ty štětce držela to jakoby stylem, jakoby takhle mě líčila, ale co byste chtěli jako od pětiletýho dítěte, že? Ty prostě nevydržíš bez jídla, že jo? No. Já. Zase tady má pomeranč. Víte, že máš pomeranč. No. Tak, takhle vypadá její výtvor, no. Chce to trénink, víš? No, hlavně na sobě, taky potom, později.
Já jdu teď smít tady ten luxusní ksicht, ne, což si ale uděláme fotku samozřejmě, to ne, nesmí chybět, že jo. A pak, jelikož zítra je karneval, tak zkusím já něco na ní ještě, protože si vybrala tohle. Takový... Tohle. Tohle ty jsi si vybrala takový kostým, ke kterému by se tohle z toho líčení nehodilo, víš. Ty havajanko. Lalilu, lalilu. Do komentářů napište, kdo už viděl někdo takovou challenge. Mějte se hezky a ahoj! Ahoj.